Jako některé ty pohledy takhle se zhora, tak jsou fakt teda mega hezký. Vůbec se mi ten barel nezarval pod mezi kola určitě. Co to? Ty vole. Ty vole. Ty. Nechápu vůbec, proč tady ten track přidávali, když já pluju i tak, že jo. OK, dobře, beru to zpátky, tady už to docela jede z toho kopce na tu čtyrku. Au. No tak jestli přes tuhle rozbájenou cestu povezem tu loď. A ty vole, vždyť je tady, kamo, voda je vedle, proč ta loď nemůže plout třeba jako? Na GK.cz e-shopu najdeš nový farmářský merch. Předobjednávky pouze do 11. června. Odkaz v popisku videa. Čiže čau, já jsem Sedeček 11 Gamekeeper, vítám vás u dalšího videjka. No a dneska tak tady máme nové videjko ze SnowRunneru a konkrétně se podíváme na novou 10. fázi, která je teďka v betě. Takže jdeme na to. Máme tady další fázi v rámci SnowRunneru, tedy já dodám asi spustit rovnou jako kop. Založit, tak se podíváme rovnou na tu mapu. Takže tady máme ano nový region Britská Kolumbie v Kanadě, kde jsou teda dvě mapy, Duncan Bay a Národní park North Peak, OK. Dobře, a pozor, posty v oblasti, loď vyplula, vyšetření úředníků skončilo, tf, konzervárna je postavená, ok, ta loď vyplula, no to jsem teda zvědavý. A je, máme tady hnedka koleje, pak tady by mělo být to nový vozidlo, a nevím, jestli tady to nový vozidlo už je, to nebude to, co má Uzi spalné, já jsem se ani nedíval do toho vlastně tadyhle, protože tady by to teoreticky mohlo být vidět, to je ten nový Mastodon, jo, to je v nějaký samostatný DLCčko, ok, ok, tak to jsem ani nějak neřešil vůbec teďka, jo, tady, už ho vidím, tadyhle, tak to je on. To je on, to je on. Tak tenhle, wow, ok. Tenhle Mac tam je novej. Tyhle, to vypadá jako docela zajímavý kousek. Koupit ho nemůže, musíme si ho odemknout. Tak to musíme potom získat, tyjo. To teda. Ok, já se si zkusím projet. Má to docela velkou tu nástavbu, to má i tři sloty, ne? Tyhle, ten... Kolik vůbec stojí to DLCčko? Ale není to v Season Passu, to vím. Když si pamatuješ z Madrenu náklad jak E nějaké číslo, tak tohle je jeho verze ve SnowRunneru. Jo, takhle. Jako mě ten tvar byl nějaký povědomý, tak to bude ono, no. Ty jo, jak jsem chtěl ten výhled, tak tady koukám, výhled bude solidní. Wow, dobře. Dobře. Tak to jo, no. Tak to bude ještě velká sranda tadyhle to teda. Vstupní brána, jo, oni mají udělanou vstupní bránu na, jako takhle v přístavu. Že to je jako trajekt, to je hustý teda. Ok, to mě ani nenapadlo, že by něco takového mohli udělat, to je hustý. Že vy se tam přepravíte jako trajektem takhle. Wow. Tady je ten trajekt uprostřed, no, to je docela hustý tadyhle. Ok, wow. Dobrý vodopád, dobrý. Hezký, hej, tak to, počkej, tak já ještě popadu, ať se tady vejdem oba. Jako některé ty pohledy takhle se zhora, tak jsou fakt teda mega hezký. Ty vole, tahle cesta vypadá zajímavě. To je nějaká závodní zase trať, ne? Ok, počkej, tak tohle mě zajímá, tady máme takovouhle závodní trať, jo. Tady i ta lanovka, jest, tak to je to, co bylo vidět v menu předtím. Ta lanovka tadyhle, že jsou ještě nějaký barely, nebo toho Vorona, no. S tím by to bylo taky zajímavý. Vůbec se mi ten barel nezarval pod mezi kola určitě, co to? Hezký. Jsem velmi rád, že tady dali tyhle překážky, no, jsem strašně nadšený z toho. Tak tady je dobrý most teda. Ty vole. Tak to je ono. Možná je to moc ukvapený, ale já mám chuť tuhle mapu nazvat nejhezčí mapou, co vůbec byla. Každopádně působí na mě mega, mega dobrým dojmem ta mapa. Ona i jak je fakt velká a hlavně jak se tady rozdílí ty převýšení, prostě jak jsou tady ty kopce a mezi tím to ty nížiny úplně, jako fakt to je mega dobrý, tyjo. A teď schválně. Jak to pojede. Ty vole. Ty vole. Ty vole. Ty vole. Ty... jako ještě mám rezervu, je to dobrý. Kamo, víc sudů, prosím, ještě víc. To bylo málo, podle mě. Dobrý, ještě to naskočilo. Ty vole, to jsem taky zasekl, krásně koukám. To ty vole, makej úplně. Ty vole. Ty vole, dobrý a přežili jsme to, dobrý, prorazil jsem nádrž, no tak to není úplně dobrý. Ale přežil jsem to, kdybyste měli pohled teď na volant, co jsem musel dělat rukama, abych to vytočil. Ty vole, to bylo vždycky, jsem musel fakt jako, měl jsem na max zatočen, musel jsem úplně rychle to přetočit na druhou stranu, úplně na max. Ale dobrý, dav tam jasná, tak to byla kvalitní zážitek rozhodně. To je ten trajekt, OK. No tady prostě, když chceš hodit loď nějakou do vody, tak prostě to pořešíš tak, že
normálně si hodíš loď na vlek a potom prostě z toho vleku ji pustíš tady dolů. Nebo celý ten vlek prostě odpojíš nahoře, necháš to sjet dolů, že jo? Easy. A ta voda se sama spustí na vodu. Tak se to dělá správně. Proto je tam ta rampa, že jo? Takhle to funguje samozřejmě. Takže ta loď je pak úplně našrot, nebo že se převrátí a rozseká ještě cestou, to nevadí, že jo? To je v pohodě úplně. Ty vole, kam jsem to úplně měl, kam to počkej, ale doufám, ty vole, tak to jsme docela v háji tady počkat. Ne, no. Tady jsme oba úplně v ripu totálně. Dobrý no. Rip zboží. Počkej, já tam dopluju třeba, že jo? Takhle nemám to zboží, no, ale to je takový malý detail. A to aspoň otestujem ten nový jeřáb, co přidali, okej. Okay. Hej, na co trajekt, jako nechápu vůbec, proč tady ten trajekt přidávali, když já pluju i tak, že jo? Jo, to je takhle nový jeřáb, takovýhle brutální. A to je, počkej, ono to jde na různý... To jde jenom na ten, jenom na ten DLC vozidlo, nebo to je jako navíc nákladňáku, ale kamo, tak ten jeřáb je teda ústý, no. Tak to jo, no. Hele, dobrý, to se určitě zachrání, to bude úplně v pohodě. Tak to mě teda zajímá. Se zvládne vytrhnout, ty vole, moc to nevypadá. Co to? Dobře, tak to není moc hezký. Kámo, co to? To je dobrý, no. Ty vole, doví, kde je ta Tatra, kde skončila. No to možná takovou poznáme. A slavnostně... Jsme tady. Křižovatka, ok, počkej. Takže teď se tady můžeme přesunout prostě do té další mapy, vypadá to tak. Asi jo. Co? To bude stát prachy? Co tam stalo, kámo? Počkej, tady je to, tady je cutscéna. Wait, doufám, že tam bude vidět i tata. Aha, ta není. Počkej, co se to... Jo, takhle, my jsme... Jo, aha. Jo, to je opravdu, že se přeplavíme trajektem na druhou stranu. Já jsem původně myslel, že nás ta loď donese na druhou mapu, ale mně teď dochází, že... Jo, to je tady až, aha. Mně teď dochází, že ono to je... Že jo, Duncan Bay je tadyto. Duncan Bay je tadyto. A to je tady napsaný v ta vstupní brána, že jo, oboje, do té mapy, na který jsme vlastně. Ale jako to je dobrý, že to funguje takhle, jako to se mi jako líbí. Já jsem jenom původně, mě nějak napadlo automaticky pro mě, že to je jako, že nás to dostane ta loď na jinou mapu, ale tohle dává větší smysl. Co to bylo? Teď už nevím, jestli jsem měl menu, nebo jo, já jsem měl ten fotorežim možná, nebo co jsem tam prováděl, už nevím. Jak to úplně vystřelilo hlavně. Ono to úplně z mýho pohledu vypadalo, kdyby se to úplně probuglo. Ono to teda určitě se částečně i buglo, ale... A úplně jak to přeneslo tu energii, úplně zahodilo. Čekaj, schválně, kam doplula ta Tatra. To by to reálně dopluje dál než ten trajekt, jakoby. Taková bělítková plavba, krásná. Jako je dobrý, že my si tady tím objevíme celou tuhle část, jakoby no. Já to nechám plout takhle, ať se to objeví, že jo. Pohodička. Škoda, že se na tohle vozidlo nedá dát, jakože... Čekaj, tam, hele, tam je nějaký nákladák. Já vám říkám. Že já z toho něco ukradnu prostě. Hele, úkol úplně nezájem. Yes! Já, hele, ten úkol mě vůbec nezajímá, já chci palivo prostě. Která byla ten quest, který nám umožnil odemčení té druhé mapy? Ha, tady. Paralizovaná přepra... Počkej, to už můžeme splnit? Přístup k bráně. Aha, OK. Wow, pozor. Víc rozházet jsem to nemohl. Teď teda to vezeme na kraj hezký té mapy, respektive teda na... Odemčení toho přechodu na tu další mapu, což jsem ani nepředpokládal, že se k tomu dneska už dostanem. Teď mají, koukám, trošku zatopený, tyjo, stodoly a tak. Tak, krása. Je to tam. Ještě 10k jsme za to dostali. Tak dobrý. Je tady vidět, jak to bude vypadat ten převoz té lodě, tyjo, to bude hodně zajímavý. Musíme se na to odemknout ten tahač potom. Ten bude možná na té druhé mapě, uvidíme. Tak pěkně, slavnostně. Na druhé mapě. Tyba, už mi to dlouho neudělalo ten bug s tím, že mi to odhodí volant. To se pochybně dlouho nestalo, tyjo. Ok, tenhle most je docela zajímavý. Takový prastarý most tady. Ty vole, ten měsíc. Ok, tohle vypadá mega dobře s tím měsícem, jak tam zrovna vyšel takhle. Ok, tohle mapa je fakt hezká, jako musím říct. Proč mám daný třetí, jo počkej, ze třetí osoby mám daný, jo takhle. Vyhovovalo by mi tohle, nebo ne? Ty vole, ne. A možná to není úplně špatný. Já vím, že to tak má uzispal nastavený a ono... Jako viděl bych takhle víc určitě, jako okolo, no. Já to tak testovně zkusím. Mně přijde, že ta hra vypadá úplně jinak s tím FOVčkem změněným teďka. Tak mi přijde, že ta hra vypadá jako úplně nějaká jiná hra teďka. Tak jsem změnil to FOVčko.
Ale asi to tak možná aspoň zatím nechám. Uvidím, jak mi to bude u jiných vozidel vyhovovat. Ale přijde mi, že toho člověk tady vidí mnohem jako víc, no. Logicky, ty vole, když je větší VFOčko. Co říkáte na to, jako jak se to sleduje teďka, když to mám daný na to větší FOVčko? Pociťujete v tom nějaký rozdíl, nebo sleduje se vám to líp hůř? My už tu speciální přepravu máme to, nebo tu přepravu té lodě máme odemčenou. Aha, ty vole, to bychom možná mohli udělat. Jako mě by se líbilo k tomu použít ten nový Mac, jako jo. Nebo bylo by dobrý minimálně prozkoumat prvně tady ty věže ještě, no. Pohoda. Se po něm kouknu, okej, okej. Však je vidět na mapě ten Mac, my se u tunelu na vlouži, fakt. Je to ten uvízný náklad, jo tohle. No tak dobrý, tak já tam pojedu rovnou. Okej, je to ono, pěkně. Já mi ho budu muset i opravit, ale tak to tam možná mám i teoreticky. Kam se to musí dorvat? Jo, to tam asi vyjde. Jo, tak to asi úplně stačí, počkej, on to ne... A? Dobrý, tak ono to bylo jenom malinko, tak pohoda. Jo, do servisního střediska, no to dává docela logiku, no. Že by se to možná mělo otáhnout tam. Doufám, že nezjistíme, že tomu předchází nějaká stavba garáže nebo něco takovýho. Počkej, neměl by tady být ten bot. Celý ten bot nevidím. Chci říct teda, já jsem se měl celou dobu, takže to je v pořádku, že jo. Počkej, to se mi nějak nelíbí, ty vole. A... To je jako co za... Co? Dovez do servisního střediska. Servisní středisko je tady. Tak ti hrabe. A proč se to má vést teda sem? Dálková přeprava, WTF. Co to je za blbost? To je úplně třeba ještě 4 km daleko. No ale ten bod je tady, no. A proč se teda píše dovez do východního servisního... Jo, to je jako druhý servisní středisko. Okej, okay, no. A dobrý, no. Fakt super. Doufám, že pak ještě zjistíme něco ve stylu úplně ale jako je to super, ale jako musíte tady ještě to servisní středisko postavit. A je úplně dobrý, no. A tam uvodí potom úplně, no, tak jakože když máte za úkol dovést do servisního střediska, tak se počítá s tím, že se musí postavit to servisní středisko, ne? A my úplně, dobrý, no. Ne, dobrý, to by to snad psalo, že tato mise vyžaduje něco, ale kdo ví. Ještě k tomu musíš vytvořit projekt, ideálně. Navrhnout celou budovu, udělat komplexní návrh, pak tam ještě navozit úplně výkopy tam provádět. Úplně musíš splnit misi v Construction Simulatoru ještě. Počkej, tady je benzinka. Wow, to je dobrý. Tyhle tohle, proč mi přijde, že tohle je reálně jediná mapa, kde je fakt benzinka na každém rohu? Ale jako bez srandy, to je, my jsme si na tuhle mapu speciálně přivezli prostě nástavbu plnou paliva a ještě celou velkou cisternu. Jakože to ne vždycky úplně dělám, teď jsme to fakt jako poctivě tam navozili úplně brutálně paliva. A zrovna náhodou je to jediná mapa, kde jsou fakt benzinky úplně všude. Což jako mě to nevadí, že tam jsou všude benzinky, ale... jo, tak tady je to místo, kam se to má dovést údajně. Počkej, garáž? No ale ta nebude odemčená, ne? Tam psali něco o tom, že se má postavit, no to nevypadá úplně jako hotová garáž. Pokud teda neznamená jako, že garáž v tady té mapě, že si hodíš auto pod plachtu, tak... proč tam prostě neudělali na nějaký mapě garáž? To by měli udělat na další mapě, že garáž bude spočívat v tom, že máš prostě jako parkoviště a tam prostě třeba naházený nahromadě nějaký nářadí a bordel prostě. Na co střechu nad hlavou, to není potřeba. No jasný, to je v podstatě ready tadyhle ta garáž. To nevidím žádný problém. Vidíte tady nějaká část garáže je, objevená garáž, hezký. Počkej. Wait, what? Jo, ono to je udělaný tady tímhle způsobem, aha. No ale dají se přesouvat vozidla, to je hlavní. OK, to je cool. Akorát je zamčená, musíme udělat stavbu druhé garáže, protože jsou jo, pozice v garáži jsou zamčený a obchod s nákladňáky. No počkej, ale přizpůsobení je normálně ready. To jsou třeba dvě nejvíc, jakoby nejmín podstatné věci, co tam musíme odemknout. Protože jakoby koupit je můžeš v jiný garáž a jakoby tak si to prostě vyparkuješ, no. Protože přizpůsobení tam funguje a jakoby skladiště znaky, takže pohoda úplně. Takže v podstatě, jinými slovy, je to v podstatě plnohodnotně použitelná garáž. A na druhou stranu tomu aspoň odpovídá to, že tady jakoby část té garáže jako existuje, no. To je pravda. Myslím, že bude někdy Snowden 2? A těžko říct, jako mohli by teoreticky. Ale musel by tam podle mě přidat něco jako zásadního, aby jako to dávalo smysl, no. Jakože buď nějak upravená prostě fyzika komplet, nebo třeba to s tím, nebo víc věcí respektive, třeba upravená ta fyzika plus ještě jako to přímo řazení, jak jsem tady popisoval předtím, že by jako musel člověk normálně řadit rychlosti jak v Eurotrucku a TSku.
plus třeba nevím, kastomizace třeba vleků a nějaký takový věc ještě jako. Nebo třeba, že by to tam bylo pojatý, takže byste museli přejíždět mezi těma všema regionama a mapama, jakože byste dojeli na kraj mapy třeba nebo tak něco. Když to by teda bylo spíš jak nějaký hardcore režim, ale podle mě už vyčerpali úplně celou hru, jo, to se nemyslím. Tam se dá ještě vymýšlet mraky věcí podle mě. Ono právě, že v tom Snowdenu přijdou v každý z té sezóně úplně s něčím jiným, nebo úplně s něčím novým, nebo jakože v té fázi. Protože jako jsme tam měli, že jo. Farmaření, hasiče, teďka tady zase máme jakože že tam vezem loď a máme tam trajekt. Jsou to vždycky jako nějaký prostě takový nový věci, co tam jako nebyly v těch předchozích těch. A jako podle mě právě napadá strašně moc věcí, co by se tam ještě dalo udělat. Vždycky můžou udělat prostě jakože nový expansion, třeba to i bude. Který by byl třeba jako někde na poušti, že jo. Nebo někde, já nevím, v Jižní Americe prostě. Afrika, Austrálie. Nebo na Islandu, ty vole, kdyby udělali na Islandu, třeba to by bylo úplně skvělý, teda neříkám, že se to asi úplně hodí, protože ono jako po té přírodě si nejsem úplně jistý, že se by tam mohli takový vozidla úplně jezdit, ale to je jedno, to je detail, ten se mluvit nemusí. Nebo úplně Šumava DLC, ano. Pak je zažalujou z toho parku, že úplně jako to tam ničí člověk virtuálně tu krajinu. No, takže máme tady teda odemčenýho meka, který je jako jedno z těch nových vozidel v rámci té desáté fáze. V tom regionu Britská Kolumbie. A mám to nějaký omlácený teda. Co se s tím stalo tady? Tak počkej, já se tady vrátím. My máme tady garáž teďka na té druhé mapě, takže snad dobrý. Ta garáž má sice ještě zamčený některé ty funkce, že nemůžem tadyhle měnit pozice, nemůžem tadyhle obchodovat s nákladákama, ale to nám fakt nevadí. Můžem si tady dávat doma ze skladiště ty auta a můžem tadyhle dávat prostě přizpůsobení, to je hlavní. Takže zkusíme, počkej, já jsem předtím odemykal nějaký ty vylepšení, takže to vypadá, že máme tady motor vylepšení. Tak já dám ten nejlepší motor samozřejmě a já rozprodám ty motory tyhle, to jsme na tom docela vydělali. Dobrý. Převodovky, která je nejlepší, ta terénní hádám, ne? Asi jo, dáme tu terénní. Více účelový, rozprodáme. A máme tady, koukám i, tak já mám fakt asi všechny vylepšení možná, nebo tak vypadá. Čili máme tady aktivní, sériové nebo zvýšené. No to aktivní je, že můžeme přepínat, že jo, mezi tím. Že to můžeme jako přepínat mezi tou výškou sériovou nebo tou zvýšenou, že jo. Takže já dám to aktivní. OK, ať s tím můžeme hejbat, stejně to bude mít asi většinu času na nejvyšší, ale tak jako je to dobrý flex, s tím pořád hejbat nahoru dolů, že jo. Tak, nevím, jaký budou nejlepší kola tadyhle. Jestli to budou, hádám, že možná tyhle? DMHS2, že by? A nebo možná i ty jedničky, tyhle ty MHS jedničky, že by byly nejlepší? Já jsem nechal ty defaultní. A jako, můžeme klidně zkusit asi ty, jo, to jsou tyhle ty. Jako ty vypadají docela i dobře na to. Tak uvidíme, jak se s nima pojede. Dáme tadyhle určitě pokročilý těžký naviják. Jo, oni ty origo vypadají dobře, i ty disky na tom a tak. Takže tam můžeme zkusit dát. Tak, to je v pohodě, šnorchl, jo, radši tam narvem, známe se, vysoký dáme. Ať se můžeme s tím potápět pořádně. Tak, jak to tady teďka máme, je tady to docela hodně. Je tady i ten nový řáb, nebo ne? Ne, to je tak, tohle je klasický jeřáb, ale oni tady zároveň přidali ještě i ten nový jeřáb, ale to musí mít víc slotů, to jde jenom na některý ty vozidla dávat. Jo, já potřebuji vysoký návěs, my uděláme teďka, že tu misi s tou lodí, takže kde povezem na návěsu loď, takže potřebujeme vysoký závěs teďka, aspoň je to free, ale jinak ty nástavby tady, tak jsou docela na tom cool. Jediný škoda, že se některých těch nástavek třeba nedají měnit barvičky, no, aby se s tím člověk ještě líp vyhrál. To je jako pravda. Ale jak to má vzadu ještě ty tři nápravy, jakože celkově prostě čtyři nápravy, tak by to mohlo jít docela dobře i s tím návěsem snad. Hele, na úvodní fotce v menu to měli zapojený za tohle, takže doufám, že to zvládne. Určitě jo. OK, hele, nějaký pořádný clony. Já tam dám, hele, víc odrazek je lepší, i tohle je dražší, tak já tam dám tohle má nějaký ostřejší, jako to, vypadá to agresivněji. Můžeme tam narvat opravárenskou sadu. OK, je to sice bordel navíc a možná to zhorší stabilitu, ale já to tam dám. Jo, tak jsou ty disky, ty Mac. Asi nejdu tyhle disky dát na jiný ty kola, co asi ne, co? O, pozor, tady nějaký tyhle ty barvičky, počkej, já tam dám nějakou překombinovanou barvu. Růžovou se žlutou, krásná kombinace. Já si dám možná tu modro-červenou. Zkusíme to, uvidíme. To je sice taková basic, ale já to tam dám. No, teď si nejsem úplně jistý, co se mi tak líbí. A jo, já to tam dám. No, tady na to hrabat asi nebudu, nepočkej, já jsem se nedíval, co tady za nový nálepky. Živoucí legenda.
Meč Imperia. Skutečný výstředník. Osudy navzdory. Má vůle se stane. Mistři obléhání, kam co se tam přidali, vychytralá brutálnost. Pokání ve službě. Hold on masakr. Nářek spravedlivých. Křižáků vněv. Já jsem čekal, že to bude nějaký pavouk, teda, ale dobře no. Brutální vychytralost. Anděle Kalibonu. Omnisiářovi adepti. Správce. Úder hromu. Jiskra mezi námi. Mír na zemi. Zasuň to tam. To je skvělý název. Velice kvalitní název. Záchranář přírody. Nemáme planetu B, to už tady možná bylo ty předtím. Kdyby tam raději udělali bug fixy, to by možná bylo lepší, no. Ale dobře. A mohli by tam udělat, víte, já vím, co by tam mohli udělat. Mohli by udělat radši, ať si můžete dělat custom ty nějaký motivy tam. A designy, jak třeba ve Forze. Dobře, tak já tam dám, zasuň to tam, když už to tam dali teda. Ať můžeme říct, že máme novou nálepku. Okej. Okay. No dobrý, nebudu tady strávit 10 hodin na nálepkách. A já si tam teda teďka zatím hodím nějaký normální ten, tu nástavbu normální, tuhletu. Ať to, ať tam můžeme navozit nějaký to zboží, když tak. Tak počkej, já tady, počkej. Jo, tohle silniční tepna, to budeme potřebovat, jo. Jajajaj, okej, no. Doufám, že nebudeme muset řešit i ten kamenopád, ale tak to asi nemá snad důvod, když se dá je tudy. Tohle je reálně nejzbytečnější kamenopád, ne? Teď máte možná i lepší cestu tudy, ne? Teda hledal, že by ta silniční tepna byl takový šílený problém to nějak dát dokupy. No, uvidíme. Tak, jedem tam. Tak zkusíme, jak to pojede, schválně. Jo, pozor, a máme tady to zvyšování podvozku, že jo, takže počkej. Ale líbí se mi, jak to tady má to, počkat. Jo, líbí se mi, jak to lano tady upevňujem přímo takhle na ty. Pěkně. Počkat, změnit režim zavěšení. Jest, to můžeme takhle zvednout a snížit. Tak to zvedneme pořádně. Počkat, ty zrcátka, tam jsem si tam dal dobrovolně, nebo to už tam bylo? Ty, ale je tam docela toho vidět, ku podivu. OK. Tak jo, to je úplně. Ale má to Wi-Fi-nu. Nebo se to na ní může připojit minimálně. Já už jsem chtěl nadávat, co to tady mám za bordel vedle sebe, to je nějaký police tady nebo co. Dobře, to by mi tam třeba hrozně překáželo, ale OK. Tak jedem. Stačí jeden most, no doufám, že tam není nic dalšího potřeba, ještě potom třeba, jestli se musí přejít mezi mapama třeba. Ty vole, proč, kamo, jak to řadí, VTF? Proč to na to Ačko úplně vytáčí? To řezení by měli podle mě poladit, není to nějaký divný. To tam podle mě úplně dlouho točí na tu rychlost, ale OK, nebo mi to tak přišlo aspoň. Nebo to tak zní minimálně. Dost záhadně jako. A tam dám radši L plusko, ty vole. A to je možná reálně lepší tadyhle. Čiže když tam dám to háčko. Teda, takhle. OK, tam, možná to jenom tak asi zní vytočeně, já tam nechám to háčko teďka. To bude možná lepší. Stejně to zní pořád vytočeně, ale tak nevadí. A dobrý, tady už to ta Ačko dáme, možná ta... To tam tu čtyrku nenadvec. A no dobrý, vlastně tam narval zase jedničku, tak nic no. Tak nic. Na tohle by právě byl dobrý, kdyby člověk mohl jakože nejenom řešit tadyhle ty L-kový a H-čkový rychlosti, ale normálně fakt jako řadit jako opravdu rychlosti, jak v Eurotracku a tak no. To by se mi docela líbilo tady no. Tak třeba ve SnowRunneru 2. Wow. OK, dobře, beru to zpátky, tady už to docela jede z toho kopce na tu čtyrku. Au, ale nemusím to úplně rozbít hned. To zase jako odsaď pocaď. Jak to tady vypadá? Ty si už spal, už zjistil, kolik, co tam je potřeba za materiály? Nebo tam ještě nejsi, já jsem skoro tam. Jo, tady je ten most. Údajně. A jo, docela to letí tadyhle. Dvě prky na jedny střední klády. Ne, počkej, ale ty... Jo, takže budeme třeba i klády, no tak to je fakt super. Jsem nadšen. Ale ty co, nejsou náhodou v tom skladišti? Dřevěná prkna, továrna, střední klády, dobrý. Sice nevím, jak jako v továrně pobrali najednou klády, ale tak to je jejich problém. Ne, ale vážně, co tam dělají s těma kládama, jako že jako... To tam jako měli velký klády a tady je zkrátili, nebo jako, co to je za továrnu, jako... Tam najednou mají prostě klády, dobře, nevím vůbec, prostě je to továrna, mají tam klády, prostě hotovo.
Bereš uzispal nástavbu na ty na ty klády, nebo co máš teďka za nástavbu po případě? Já to vychytám jednoduše, možná. Máme tam ještě ten vlek. Máš, okej, okej. No a pokud se nepletu, tak ty prkna zabírají dva sloty, že jo? A my jsme tady měli ten vlek někde. Jo, to je tady. Tak já vezmu ten vlek, co jsme tady si předtím přivezli. Asi jedu na to skladiště. A to bude tak akorát... Počkej, to zabírá jedno? A no tak tím pádem pohoda. Takže nemusím ani ten vlek řešit. Jsem si z nějakého důvodu myslel, že ty prkna byly ty. Proč jsem si myslel teda, že prkna byly potřebovaly dva sloty? Tak si to nějak pletu. Když volal teda do garáže přesunout se by bylo možná rychlejší, ale to je detail. Ne, musíme samozřejmě jako profesionálně tadyhle velice. Takže dám ručku místo toho, místo diferáku, to je dobrý nápad. To hned bude vypadat velmi profi. Komu tady najdu dřevo uprostřed, co? Tak jo, prostě lítá dřevo, dobrý. Je to beta, je to beta. Sice teda já mám pocit, že beta je celý SnowRunner, i když to v betě není, ale to je detail, no. Ty vole, tak tady se to dobře boří. A tohle brutální vozidlo, to přejede všechno, že jo? A dobrý, to tam jenom byl nějaký horší bod. Hele, počkat. Že bych si půjčil palivo? No jasný. Wait. Počkej, tady to nejde. Ne, já to nemůžu krást palivo. Tak nic. No počkej, možná musím přijmout misi prvně. Přijmout. A... easy. Ještě ani liter tam nenechám. Dobrý. Pořešeno. Aha. Já myslím, že oni tady ty nákladky nedávají jakože takový super mise. Oni to tady dávají jenom proto, aby jsme to mohli si z toho pobrat a ukrást palivo, že jo? Sice pak tady budeme muset jako jezdit nějakou brutální cisternou, aby jsme to tam doplnili, kdyby jsme to náhodou někdy plnili. Tu misi, ale to je detail, to se bude řešit v budoucnu. Určitě na sebe pak nebudu nadávat jako v budoucnu, že jsem to tam vyčerpal, to palivo. Tyve vzhledem k tomu, kolik je na té cestě vody, tak si říkám, že ta loď by tam mohla rovnou doplout, že ji nemusíme mít ani na návěsu, ne? Ty vole, tohle je třeba nejhorší cesta, co jsem tady viděl. Kdybych teďka dneska hrál s tím Logitech Pro Racing Wheelem, tak mi to urve ruce tady na té cestě. To mě fakt, tady to místo mi z nějakého důvodu strašně flashbackuje na Farming Simulator 17. Ani nevím, jestli to je nějak opodstatněný. Ale prostě nějak mě to tam jako flashbackuje. Jestli tam fakt takový podobné místo bylo, možná jo, no. Schválně, jak to zvládneme tady stočit, tak wow, dobrý. Pohoda, naložíme. Takže. Dvoje dřevěná prkna. Jo, tak to bylo fakt jeden slot, tak to bylo tohle podle mě. No nevím, proč jsem myslel, že to má dva sloty, ale tak pohoda, jako tím líp samozřejmě. Co tady ještě máme? Nákladní kontejner a dřevěná prkna. Ok, ok, takže já vezmu ty dřevěná prkna. Pěkně. A to musíme vzít na ten most, jinými slovy, pojedeme zase zpátky. Tak, jestli se tady, pokud se tady někde neseknu a dokážeme se tam nějak... Jo, dobrý, tak jsem se hezky zastavil v tom nejhorším místě. Tak já tady dám to. Se tu L plus rychlost, hlavně najdu tím nejrozbahněnějším zase místem, nebo teda v těch kolejích hlavně. Že bych mu vrátil to půjčený palivo tomu kamionu, tak určitě. Tak určitě, to se někdy tam vrátí. Já mu to vrátím, až to někdy budeme řešit tu misi, což určitě někdy budeme dělat, že jo, samozřejmě. Rozhodně do té doby neskočíme na další mapu, že jo. Tyhle tady se zase rozjede a teď se nerošlehat v zatáčce teda. Tyhle zastav vítející větev, co se nerošlám, já tady potřebuji jenom se rozjet, ať projedu to bahno, že jo. Počkej, to máme jet kde, ty vole, jo, dobrý, tady nahoru asi. Jsem tady malým ztratil. No to možná i dolem šlo projet, ale tak nevadí. No tak jestli přes tu rozbájenou cestu povezem tu loď. Tak to bude teda super, no. A tyhle vždyť je tady, kamo, voda je vedle, proč ta loď nemůže plout třeba jako? Třeba nějaká dosekaná. A taky mají opravit. Ty vole, jsem se kluku lék, že jsem tam vletěl až tak moc rychle, že se tady nedostanu od samač. Ale my to pořešíme. A ne, jak vždycky říkám to, jak vždycky říkám, u SnowRunnerů lano je vždycky cesta. Akorát on by se to někdo mohl vyložit trošku jinak, takže... To radši moc říkat nebudu. Tak, dřevěná prkna, krása, vyloženo. No. Takže teď už jenom ty klády.
Jo, zespal jede asi... Jo, tadyhle s těma kládama. Okej, okay. Já se podívám na tu misi, jak to tady vypadá. Speciální objednávka. Ať víme, kudy se jako jede, takže ono se jede odsaď. Se jede tudy. Tady pak je asfaltka, tak tam to jako bude v pohodě, teda to vytáčí na těch křižovatkách, to teda nevím, ale tak budem věřit, že to bude v pohodě. A hlavně já si teda musím hlavně překonfigurovat ten, já si musím dát ten vysoký závěs vlastně, no, to je pravda. Tadle strana by asi nemusel být nějaký zásadní problém, možná tahle křižovatka, nebo nějaký tyhle ty začátky, ale pak už tady na asfaltce to asi bude v pohodě. No, ale tak já se vrátím do garáže, protože si to potřebujeme překonfigurovat. Hodím tam akorát, můžeme prodat, hodím tam ten vysoký závěs. Tak. OK. A... No, vlastně budu muset stejně zase dojet tam, že jo, znova. Tak můžu to jet alternativní cestou mezi tím, že jo. Tak, OK, tak já převezu ten Mac sem svůj a pak tam převezu ještě Uzi spolův. Tak akorát vyjde. Tak. Takže most bude postaven. To se tu pak super potáhne, no to teda no. Hlavně jak je to úplně rozšvěnej ten terén, rozbáhněnej totálně, jestli se to neresetne. Jo, hlavně jak se to tady ještě úplně ty koleje, no tak to bude skvělý. Je moc hezký, že tady postavíme most, ale ještě by to chtělo postavit i cestu. Most je teď pevný a vydrží dlouhou dobu, no to je strašně pevný most, no. To je nejpevnější most, co mohl být. OK, ale pro dnešní video ze SnowRunnerů to bude všechno. Já vám všem děkuji za sledování tohoto videa. Pokud se vám video líbilo, tak ho rozhodně nezapomeňte ohodnotit lajkem. Pokud byste chtěli víc videí celkově ze SnowRunnerů, aby tady třeba častěji vycházelo, tak ho rozhodně nezapomeňte hodit like na tohleto video. Můžete si tady určitě hodit odběr, pokud ještě nemáte. A zároveň také samozřejmě si tady můžete hodit i zvoneček, čímž si zapnete oznámení, aby vám neunikla žádná nová tvorba. V popisku videa samozřejmě najdete taky všechny důležité odkazy na sociální sítě, na Twitch, kde živě streamu. Taky tam máte odkaz třeba i na náš Discord, kam se můžete přidat, po případě můžete sledovat i další sociální sítě. Zároveň můžete určitě čeknout i náš oficiální GK.cz e-shop, kde najdete náš merch a také samozřejmě po případě se můžete přidat k YouTube členství, kdybyste chtěli i tímhle tím způsobem podpořit další tvorbu. Já děkuji všem YouTube členům, mějte se, uvidíme se zase příště a čau.